Teď jedu. Mikro. Proč tak já chytnu toho? Někde ho. Pr. Mire. Já ho podržím, Toni, klidně. Ne, Tondo, na vůz. Na vůz, Toni. Běž si sednout, ale honem, Toničku. Přepni si ho klidně, já ho podržím. Drž si ho. Jaké nervózní. Děda? No, já tady z toho asi nebudu mít nic natočeného, ale... Dobrý, běž točit. Ale já mám hlavu bokem. Já taky. Pojď to vzít. Toč, prosím tě, koně. Skočit za dětskama, jít tůlku držet, jo? Teď nejedu nebo jedu? Jedu furt. Skoč za nima dozadu, ať mě ta jítě nevypadne.
vyděšení, že je to někdo. Potom dojedete normálně k tomu. Jo, tam předchod. Musíme, děda nám řekne, že kdy máme vyskočit a oni budou najíždět hned dovnitř. To pěkný. Co chceš i ty? Chceš taky? Zavolat dědovi, že se na vás došlo počítat, že? Děda je tam někde u králíku nebo u toho, u kravy. To se podívat, víš? Tady je tady, v tom pavilonu, vedle. Tady nalevo, ne, nalevo, nalevo. A morčata nebo, já nevím, takový tý hmyši? Tak to nevím. Ale vím, že tady tím nalevo jsou králíky, králíci, myslím, že se... Ovečky, osly, berázky. Půjde se tam podívat? Tyto, no. Půjde se stěrek tady k bodí. Máš to moc stažený? Tak já se ti na to mrknu, jo? Takhle sedí a tady se drž. Tak, výborně. Víš, tak to zase vypni na chvíli. Já... Thank you.
na tom skurání, ať je něco skurání. Pobil. Nechceš jít, Toni? No vyčurat se tady do keřů. Co? Ještě se mi nechce, tak nevím. Abys to nezjistil, až budete v předvadišti. To už by bylo pozdě, Toni. To už bys musel pustit, jo. Jde, a kolik nás uvezou? Podívej se, kolik nás tady je. Co jsi? No, tak jo. Radši jo, půjdem. Zde uvidíte, jak už je máme, tak ta chladná síla, hladnotrénné. Dívej, tam je děda, dívej se. Můžeš fandit, no, můžeš volat. A vidíme páry hladnotrénných koní a u vás tady zdraví plnení řepci a její podatnici, který je můj kuliček. Kde se Arnold představí? A za malé dědo. Kaktus, kteří mají zacelené krásné páry z zacelených řepců. Moje kubíče, tyto řepci stojí na stanici nedaleko Olomouce a má zacelené sedlové biskupa a národního farfara. Biskup je český nový farfar, je českomoravský velký. Ten má zapsaženo českolovanské prvníky. Všimněte si nádherný postrojů, kde dlouhý výsud, to vysí, to uvíkáme darovisy. Vidíte, jak to bude? Zavolej na dělí. Vidíme se také vás zásledná. Děda čumí. Která vás byla používána pro jakoukoliv přepravu zimě, samozřejmě, ať už pro pracovní, anebo takové sváteční účely, především nevěří pro jízdu do kostela. A Jan Karpus ten má takový terénní vůz, ve které v současné době se závodní terénní jízda. Hladnotrénné koně jsou dnes využívány nejen pro práci lesce, ale také jako závodní koně pro sportovní účely. Máme takzvané trojkoje závody, ve kterých tyto koně soutěží až na úrovni mistrovství republiky, které bude probíhat v Pardubici a potom na Rokotově v Zlíně. Tak ještě jednou zdravíme. Pozdravte se, pana Kovíčka, se spolupánu s národěvných řepců, biskupa Hava. Já na Karpuse spálu hladnokrevný česko-horský velbíků Arnolda a Amíra Rubatského. Takže děkujeme za krásné předvedení, krásný pohyb a přejeme těchto věců, aby připustili ještě letos hodně blízce a narodilo se to hodně případ. Musíme mu tleskat, jo, Tondovi. Dívej se, už jede Toníček. Ono kusil